Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Letní hudební program v Klatovech minulý týden obohatili skupiny Korona a Toxic Paradise. Vystoupil i zpěvák Marcel. V duchu tvrdého metalu se představili na Klatovském náměstí dvě západočeské kapely. My jsme kapela Toxic Paradise, přijeli jsme sem z Plzně, my jsme tak nějak rozesetý do 15 kiláčků kolem Plzně, hrajeme už spolu další dobu a zahrajeme vám. Někdo říká, že je to nu metal, někdo říká, že je to měkčí, někdo říká, že je to normální metal, já sám nevím, je to takovej divnej styl a jsme rádi, že se tady můžeme zahrát. Sečíš se za ten nutě, celou se potácíš, podlehl si samotě, rodinu svou ztrácíš, chceš opustit to peklo, si mří, že ztracený, než by to s tebou sako, být radši hledaný. Druhou kapelou byla skupina Korona. Ta hraje obdobný žánr. Ten název jako trochu jako překvapí, ale my jsme vznikli vlastně v roce 2018, takže byli, říkám vždycky, že jsme tu byli dřív než ta pandemie. A přijeli jsme k vám z plzeňského kraje, z různých míst, polovina z Chlumčan, kuze Staňková, kuze Gdyně a já jsem kovaný Klatovák. V Klatovech hrajeme po druhý, hráli jsme tu loni v létě, skvělý úplně. Bylo počasí krásný, lidí spoustu. Paráda. Na dvoří jezuitské koleje rozezněl zpěvák Marcel. Dneska tady hraju s Krištofem Tumečkem a s Petrem Hatašem, což jsou skvělý kytarista a skvělý bicista. A já vystupuju solo dva roky. Dřív jsem hrál ze svojí kapelou No Distance Paradise, ale jako živí mě vlastně v podstatě práce producenta. Píšu třeba pro Leny, Adama Mišíka, Lucí Bílou, Paulího Garanda, nebo třeba občas i pro skupinu Miraj. Já myslím, že ten styl je naprosto jasný. Já teďka hraju pop. Dřív jsem hrál indie rock, ale teďka to, co hraju, tak je pop, takže jsou pop rockové písničky, možná občas je tam trošku prvek nějakého rapu, něčeho takového, ale primárně je to pop. I když kulturu epidemie velmi zasáhla, Marcel dokázal pracovat dál. Já jsem zároveň kromě toho vystudovaný lékař, takže jsem ten čas využil, takže jsem vlastně teďka začal pomáhat v nemocnici a dělím teďka čas mezi muziku a mezi medicínu, mezi práci v nemocnici, což předtím tak nebylo. Předtím jsem se živil plně hudbou, ale bylo potřeba se do toho zapojit a pomoct, takže koronavirus změnil život úplně všem interpretům. My jsme do té doby žili s mojí ženou v Londýně, ale díky koronaviru jsme se vrátili zpátky do Prahy, žijeme na Malé Straně a já pracuji v nemocnici na Františku a do toho se věnuju tomuhle, práci na stage. Městské kulturní středisko zve i tento týden na další hudební vyžití. Můžete se v obvyklých termínech těšit na Vegetrock a EKG nebo na Brass Avenue. Chcete vidět více? Zprávy od Plzně jihu až po Šumu. Bez bulváru a politiky. Jsme tam, kde se děje něco zajímavého. Všem divákům televize Film Pro přeji hlavně krásný a spokojený život. Vysíláme 24 hodin denně a to i na internetu. Jsme vaše televize Film Pro. Já bych chtěl všechny diváky a především divačky pozdravit a to je všechno.